Tomáš Staněk, stříbrný medalista z mistrovství Evropy, už po příletu. Tome, když se zpětně ještě podíváme na ten závod, vy jste už ten pokus viděl alespoň tady v televizi, tak jak se vám zamluvil? Neviděl jsem nohy, takže byl trošku ořízlej, ale přišel mi rychlej, dobře navázaný dopředu, trefil jsem kouli na prsty. Samozřejmě mohl být lepší, mohl být víc v nohách, mohl jsem tam být trošku níž, podobně jako Ital, že bych to pak jakoby víc vyskočil. Ta koule by asi vzala větší oblouk, možná by letěla dál, nevím, ale zpátky to už nevezmu a jsem s tím spokojený, byl to asi myslím, že boj úctyhodnej a to, co předvedl ještě Kokoško vlastně v posledním pokusu, tak vyšperkoval tu soutěž úplně do extrému. Právě k tomu bych se i vrátil, to obsazení stupňů vítězů před tím samotným šampionátem. Očekával jste, že by mohl být takovéhle? Tak neočekával jsem, jenom jsem doufal, že tam budu. A rozhodně bych právě Kokoška po minulých vlastně závodech netypoval, že tu medaili urve. Spíš jsem čekal, že větší problém bude Fabry a Mihaljevič, který vlastně pak se ukázal, nebo oba dva se ukázali takový jako neúplně bojovný vlastně. Ale jako tohle jsou metry, s kterýma většina startovního pole jako už má problém to předvést jako na požádání, takže muselo to být zasloužený. To bez sporu. A máte už nějakou představu, jak bude vypadat ta vaše příprava směrem k té letní sezóně? Zatím asi přípravu jsme neřešili s trenérem, teď hlavní bude odpočinek, trošku doléčit nějaký bebíčka, než pojedeme vlastně do Afriky, což bude asi za 10 dní, takže mám co dělat. A trošku si odpočnout, dělat něco jiného než atletiku, protože ta příprava byla celkem náročná. A ten závod byl taky náročný, vyčerpávající jak pro hlavu, tak pro tělo, takže doufám, že si zasloužený odpočinek zasloužím. Tak gratulujeme a zasloužený odpočinek si užijte. Děkuju.